Príjemné dobré ráno z centra Komárna. A tu se jdeme, Kika, podívat na jeden malinký hotel přímo u pěší zóny. Jak ty taky malinký? No dovol, chceš mě? Vysokého? Náš hotel je v centre mesta Komárno. Ľudia sem chodia kvôli viacerom kúpeľov, čo sú tu v okolí. Tento hotel je menší, co se týká kapacity, má pouze 16 pokojů. No a já se jdu podívat na typ superior. Vidím hnedka naproti dveřím koupelnu, tady je to takový vyvýšený s takovou sedačkou, LCD televize, matrace, sice tenčí, ale myslím, že v pořádku. Ako sa vám tu pracuje? Veľmi dobre, ja tu milujem pracovať naozaj. Je to úžasné naozaj, po anglicky, po nemecky, po slovensky, po maďarsky, všetky jazyky tu dávam akože do praxu. Maliače chlapi. No niekedy, niekedy, ale môj priateľ to neznáša. Čo vy tu? Sme na wellness pobyte. Keď ste ju zbadali, hneď ste sa zalúbili? No, tak. Áno, na prvý šup, áno. Takže je ďalší dôkaz, že existuje láska na prvý pohľad. Určite existuje. My sme dôkaz. Pokoj odpovídá 3-hviezdičkovému standardu a i ja proto hodnotím ako 3 hviezdičky z možných 5. A ja jdu připadnout kuchyni i tady v Komárnu. Husací pečeň, to vypadá dobře. A ještě mi neutíkejte a řekněte mi ještě, co je tady. Tam máte... To bude nějaká polívka, vývar? Vývar, hej. Tatínek je Čech, maminka je Maďarka. A kde se žije nejlepší, povedzte? Tam, kde jsou hodné lidi, kde je rodina, kde je mír. Já si myslím, že tuto na Slovensko, takže pivo je nejlepší. A co hovoríš, co je lepší, slovenské ženy či německé? No tak to slovenské. Jídlo opravdu dobře vypadá a skvěle chutná a já hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. Hned za recepcí jsem našel toto mini wellness s jednou saunou a jednou výřivkou, které funguje na bázi privátních objednávek. Wellness je sice malé, ale útulné a čisté a já ho proto hodnotím jako 3 hvězdičky z možných 5. Lidé vyhledávají Komárno nejenom pro historické centrum města, ale i pro několik termálních koupališť v okolí. A to jak na slovenské, tak i maďarské straně. A já hodnotím proto lokalitu jako 3 hvězdičky z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kika, jednoznačne hotel prošiel. Inak naučil si sa niečo po maďarsky za ten čas, čo sme tu boli? Áno, napríklad dobré ráno. Jorengeld. Jorengeld? Jorengeld. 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 Krásne ráno. Krásne ráno.